dneska to bude večerní vlog. Jsem tu společně s Kubou a právě jdem do Alberta. Pozvu se vám v Albertě. Takže já jsem v Albertě. Čekám tady na Kubu. Chtěl koupit dva relaxy. Čekám. Kde? Už jde. A tady vidím hezky, zase jsem zalezla a vidím ho. Čau, Kubo. Tak pojď. Na zdraví. A co s váma? Hej, Petře. Já a tohle. Uko. Já a tohle jsme přátelé. Budeš říkat furt dokola glo. A já to budu pít. To je takový úkol. Až tam vypiješ, tak já přestan, jo? 3, 2, 1, teď. A teď jak je. Ty vole! Na ex! No jo, nenechal. A to bylo jak by to? Na ex je to, na ex, vidíte lidi, na ex! Na ex! A já to měla plný navíc. Já jsem měla plný. Já to pila, když jsi říkal to glo. Já on na proč říkal to, jak je. No jak říkal, jak jsi říkal to. A kdo to bude uklízet? No já ne. Drž humu, nebo tě zmlátím, no. Bývalej. Hej, lidi, já vám ukážu si. Hele, je to úplně plný. Ty vás, kam, hele. Hej, dívejte lidi, hele, pokyně. Ty vás. Já to teda vypila na ex. Já taky úplně. Jo, úplně na ex, ale já to měla plný, on ne. Já to vypila na ex, takže jsem lepší. To zkus. Hele, podle mě to není zase tak pravý sklo. Je to pravý sklo. Fakt? Hej, Petře, to ještě nemáš novou lavici. Ale toto nedělá sklo? Je, tak když je to guma. Tak. Přemýšlej. A jo, je to sklo, máš pravdu. Nech to! Tak to rozbíj. No. Pak to budeš ale uklízet. Jo, máš pravdu. Nech to! Ty bote, nesmrtelná flaška. No je, no. Tady je dětský. Kolik je tu těch? Takže tohle je skyčky. Hele, měl jsi tady nějaký nápis? Byl to nějaký nápis? Na týdla ne. Ty vole, to máš jak zarezlý. Pěkně jako. Takže toto je jeho. To je můj starý Titanic. Čau. Pod vodou. Pozdrav. Proč to je? Tam byl fakt pod vodou. Ona fakt byla pod vodou. Pozdravíš? Vlastně. Ahoj. Jo. Ne. Co? Jdeme rychle. Jdeme, ona bude zbat. Jdeme. Sovčo, pozdravíš? Kam jdete? Taky má. Vy neznáte. Já to znám. Co? Ty neznáš toho? To je hezký. Alan Walker. Ne, jak se jmenuje? Walker. Walker, jo. A ještě mám rád Marshmallow. Walker. Já mám jeho písničky. Na to Walkera teď pojedu. Fakt? No. Do Víně, ne? Co? Do Víně. Do Víně. Vídně. Ne, on bude tenhle rok v Česku. Fakt, ty vole. 27. Kde? V nějakým stanovým městečku nebo co? Ty vole, hej, já tam čau. A fakt? Ale fakt já, bude já tam jsem tady předtím u moře, ne. Hej, já mám strašně rád. Hello, can you hear me? Pozdrav. Kiki. Tě chytím. Okej. Okay. Ona byla pod vodou. Fakt? No, začej mě. Ahoj lidi, já jsem Petr. Jsem na YouTube jako...
moje už nebudu existovat. Budu mít nový hudební kanál, můžete mě sledovat. Bude tam DJství, rock'n'roll, metal. Trochu rap-pop. No, všechny žánry. A teď na co hraju? Na bicí, na kytaru, na flétnu, na basu, na ukulele, na kytaru elektrickou a kusy. Já ti nevěřím, Braško. Braško, tak si nakašlu. A ještě hraju. Simulant! Ještě hraju na trombono. Ty vole. Na trombonu. Podívej, Kubo. Teď se uvidí. Jsi debil. Teď ten mobil rozbiju. Ale prosím tě. Skákání na freestylce, ježdění na hoverboardu a tak. Takhle je to. Hej, dáme si závod. Jo, jenom já. Aj ty, aj Advona. Dobré, tak já vypnu kameru a jdu s nima závodit. Takže kluci se nakonec dohodli, že ten, kdo vyhraje, tak bude mít závod se mnou. Takže já jedu natočit. A jo, a tři. Tři, dva, jedna, teď. Zapomněla jsem říct, že Kubovi špatně fungují brzdy. Kuba vyhrává! On si zkracoval! Kuba vyhrává! Je vítěz! Takže my jsme vlastně se tady dojezdili a toto bude teda... My už za chvilku teda půjdem, takže toto vlastně už bude všechno. Takže... Dáš pizzu? Kristýno, dáš pizzu? Takže tady tohle už bude všechno pro tohle video. Já se s váma loučím. A čau.